Volnější prázdninový sportovní model našeho vysílání je za námi. Startujeme motory a jdeme společně s vámi do nové zpravodajské sezóny. Vítejte u televizních obrazovek. V následujícím příspěvku se ohlédneme za letními olympijskými hrami v Paříži. Markovi Gričovi se splnil jeho pětibojařský sen a kvalifikoval se na největší sportovní akci na světě. V Bystřici proto připravili fanzónu, ve které nejen kamarádi a rodina, ale i cizí lidé jej podporovali v boji za olympijským úspěchem. Zázemí akce bylo v parku PZKO, kde kromě velkoplošné obrazovky byl připravený bohatý doprovodný program. Vše odstartoval Stanislav Sajdok, který byl prvním bystřickým olympijským reprezentantem v roce 1980. Ten zapálil připravenou pochodeň, která tak symbolicky dotvářela atmosféru této jedinečné sportovní události. Sport je nejlepší vynález lidstva, to je nespochybnitelné, a olympiáda je největší svátek sportu. No a když k tomu přičteme ten jednoduchý faktor, že Marek Grič je členem našeho sportovního centra v moderním pětiboji, které nám dlouhodobě, protože už od roku 1998 dělá obrovskou radost a je tou nejlepší vizitkou pro obec Bystřici, tak je na snadě, že od toho už byl jenom kousíček prostě k té vlastní realizaci. Moderní pětiboj, jak už z názvu samotného vyplývá, se skládá z pěti disciplín, mezi kterými je časový odstup. V mezičasech, kdy Marek Grič zrovna nezávodil, mohli návštěvníci sledovat další sportovce anebo využít zábavný program v parku. Není to jenom o televizním přenosu a dokonce to není jenom o Marku Gričovi. Je to i o těch našich skvělých capartech, které tvoří podhoubí nejen pro naše sportovní centrum Bystřice, ale které tvoří podhoubí pro další sportovní disciplíny. Takže my je chceme tak trošku namotivovat a jsme rádi, že tady vážili cestu sem do parku u Hluchové Bystřici i rodiny s dětma, protože jsme pro ně nachystali soutěže v lukostřelbě, ve střelbě z laserové pistole, jsou tady poníky pro děti, naši skvělí dobrovolní hasiči nachystali pro návštěvníky velice náročné soutěže. Ve fanzóně nechyběl ani trenér bystřických moderních pětibojařů a zároveň Markův osobní trenér Ivo Konvička, který raději zůstal v Česku, protože na olympiádě byl reprezentační trenér a tak by během závodu nemohl mít s Markem osobní kontakt a vše by sledoval z dálky z tribuny. Prožívám to velice intenzivně, to je možná to pravé slovo, protože první a nejintenzivnější pocit byl ten, že se povedlo na tu olympiádu kvalifikovat, což samozřejmě doufám, až odezní všechny ty emoce, tak bude převládat toto hodnocení, protože samozřejmě Marek tam nejel s tím, aby se zúčastnil, ale aby dobře dopadl. Markovi olympijský závod nesedl a už ve čtvrtek, kdy se šermovalo, se mu nedařilo. A dokonce to byl jeho nejhorší výsledek v této disciplíně. To je sport, prostě to není národní hospodářství, kde si naplánujete prostě těžbu uhlí nebo výrobu oceli. Zkrátka je to sport a vyhrát jej všichni a Markovi prostě ten šerm, který je zcela zásadní, pro celkový výsledek nevyšel. Dokonce to byl jeden z jeho nejhorších šermů vůbec v životě, což jako když si vezmete, že absolvuje, myslím si, každý rok 4 svěťáky, mistrovství Evropy světa, to je 6 vrcholných závodů, krát 6 roků, 25 závodů a zrovna ten olympijský se takhle nepovede, to je k steku. Ještě teda s ohledem na to, že poslední 3 závody, včetně mistrovství světa, šermovala fantasticky. Špatný start v šermu dával Markovi už minimální naději na postup do sobotního finále. I tak se nevzdával. Francouzi měli perfektně připravené koně a pouze jeden z nich byl problémový a toho si zrovna bystřický závodník vylosoval a v parkouru chyboval. V ženách na tomto koni pětibojařka spadla a nemohla pokračovat dále. Jednotlivé disciplíny pomáhal Ivo Konvička divákům vysvětlovat. On sám během závodu v kontaktu s Markem není. Máme takový rituál, že když já s ním nejsem na závodech, tak pokud on něco potřebuje, třeba napíše mě, nebo prostě naposledy jsem se ho ptal den před soutěží, jestli je zdravý, říkal, že je zdravý, že je v pohodě, ale potom, aby on po telefonu rozebíral příčiny úspěchu nebo neúspěchu, to se nedá, to je prostě daleko
lepší je to napřímo. To znamená, počkáme, až se vrátí a potom to rozebereme. V plavecké disciplíně to Markovi sedlo a nevedl si špatně ani v závěrečné kombinované disciplíně běhu a střelby. Nevydařený začátek se ale na jeho výsledku podepsal a celkově mu patřilo 27. místo. Každou disciplínu s Markem v Bystřici prožíval i jeho tatínek a zároveň trenér místních pětibojařů. Jsou to nervy, ale tak nějak se snažím být nad věcí. Nelákalo vás jet do Paříže a být jako fanoušek? Ne, nelákalo. Tak jako přemýšlel jsem o tom a rodina jela, brácha jel a dcera jela, ale já jsem si říkal, že to budu mít asi víc na pohodu tady doma. Jste otec, jste trenér, tak jaký to je pocit mít toho syna na olympiádě, protože už jenom to je úspěch. Je to nepopsatelný pocit. I když Markovy výsledky nebyly podle jeho představ, fanzóna jen podtrhovala úspěch jeho kvalifikace na olympiádu. Je to strašně milá věc od obce. Strašně si toho vážím, že se na to myslí, pamatuje a že prostě, že ten Marek dokázal nějakou věc, která si zasloužila. Bylo mu dopřáno tohleto. Je to perfektní, protože opravdu se dostáváme do trošku širších souvislostí, že to není propagace moderního pětiboje nebo Marka Griče, nebo moje, ale prostě sportu jako takového. A v tom má Roman Rubel starosta obrovskou pravdu. Prostě je to jeden z nejlepších výmyslů lidstva, sport, který dokáže opravdu velké věci. A já myslím, že třeba vítězství našich hokejistů na mistrovství světa to krásně dokazuje, protože opravdu český národ byl nadšený. Že? A tady teďka dneska zrovna se podařilo, že Martin Fuchsa je olympijským vítězem. A já myslím, že všichni ti lidi, kteří tady jsou, tak z toho mají obrovskou radost. A to je vlastně účelem té akce. Mít z něčeho radost, to je super. Před startem nové hokejové sezóny oceláři Třinec připravili ve středu 4. září tiskovou konferenci pro novináře i fanoušky. Oproti zvyklostem se setkání s představiteli klubu uskutečnilo blízko ledové plochy v příjemně chlazených prostorách restaurace. Snad to bylo i chladem od ledové plochy Verkarény, který přišel pod nátlakem horkého léta vhod, že předsezónní setkání ocelářů Třinec s novináři a fanoušky pod vedením tiskového mluvčího klubu Ondřeje Kochaře probíhalo v příjemné rodinné atmosféře. Představitelé klubu během 2 hodin sdělili vše podstatné a odpověděli na všechny otázky. Možná slovy nepopsatelné emoce spojené se ziskem 5. titulu ocelářů v řadě za sebou, tak definitivně odezněly s neodkladným startem nové sezóny. Tak už máme novou sezónu před námi, jako fakt v pátek cestujeme na zápas Champions League, takže už emoce dozněly, už se připravujeme na nové emoce. Novou kapitolu v několikaletém příběhu, který by mohl být ještě do konce tohoto roku transformován do filmové či dokumentární podoby, začnou oceláři psát v zahraničí, kde na ně čekají první ze 6 soupeřů v rámci 10. ročníku Ligy mistrů. Myslím si, že všechny ty kluby, které se té soutěže zúčastňují, tak si ji váží. Váží si toho, že můžou hrát tu Champions League. Je to pro ně určitě obohacení nejenom ze sportovního, ale taky samozřejmě ze společenského hlediska. Potkávat se tými, ať je to Švédsko, Finsko, Švýcarsko, Německo, my jsme ty možnosti měli, máme, takže je ta konfrontace velice důležitá. Zápasy s nejlepšími evropskými týmy jsou pro oceláře ostrými starty do sezóny s nejvyššími ambicemi. Vždy jsme to brali velmi vážně a napriek tomu, že nie je to ekonomicky pre nás príliš výhodné, pretože zatiaľ tie odmeny nie sú také, aby pokryli naše cestovné náklady, ale pre nás je strašne dôležitá užitočná tá konfrontácia. Třinci zatím budou chybět 3 klíčoví hráči Martin Růžička, Jakub Jeřábek a Andrej Nestrašil. O to víc bude pozornost směřovat k novým hráčům ocelářské familie a také mladíkům. Michal je mladý kluk, takový tiší trošku, takže třeba osobně se s ním snažím trošku mluvit a nechci říct uvolnit ho, ale aby pochopil, že stojíme za ním, že ať dělá to, co umí, v čem je dobrý a vnímá to, co po něm chceme. A co se týče třeba taktických věcí a Justin je samozřejmě už trošku zkušenější hráč, už má něco za sebou, jo, i v nároďáku, hrál v Americe, takže komunikujeme, mluvíme spolu, jak říkám, když je cokoliv, říkáme si to Bobbyho, asi nemusíme si moc jako říkat, ten má za sebou strašně moc extralize. A to sami s mladýma klukama, už jsou tady nějakou dobu, už jsou tady v podstatě 2., 3. rok a myslím si, že pochopili, o co jde. A nemáme problém za tím. Nejsem zastáncem nějakých velkých výměn. Tady ty příchody, které jsou, tak to si myslím, a odchody taky. Myslím si, že to úplně stačí. Samozřejmě ztratili jsme hráče, kteří byli oporami, ale já myslím, že jsme přivedli kvalitní hráče. A na otázku mladých, mládí není výhoda ani výsada.
záleží hodně na nich, jak se k tomu postaví, šanci dostanou. My budeme trpěliví vzhledem k ním, protože samozřejmě zkušenosti jsou k nezaplacení a jsou nepřenositelné, takže budeme k ním trpěliví, ale budeme samozřejmě vyžadovat určité věci, na které je ten tým zvyklý, takže já doufám, že to vezmu za ten správný konec a že budou tou houbou, která bude nasávat ty znalosti, vědomosti, zkušenosti pro svůj další rozvoj. Věřím, že když se něco nelíbí mně nebo myslím si, že něco je, aby ten hráč, který přijde, věděl nebo změnil, tak mu to řeknu. To sami platí pro Růžu, pro Vlada Draveckého, koukoliv. V podstatě, když něco oni cítí nebo my cítíme sami, tak si to vyříkáme. A je to i o té reakci těch kluků, že pokud on má zájem zapracovat, zapadnout, tak většinou není problém v té komunikaci a v nějaké jeho reakci na to, co jsme mu vzdělili nebo co po něm chceme. A pokud ne, no tak to prostě nefunguje a je tam vždycky nějaký tření, takže, ale většinou, nebo měli jsme štěstí na lidi, že v podstatě všichni kluci, co přišli, tak zapadli, pochopili, co po nich chceme a fungovali a byli vždycky prospěšní. Extraligový hegemon Střince, respektive nejlepší evropský klub, to ani v domácí soutěži nebude mít jednoduché. Většina soupeřů bude vždy v zápasech hledat speciální motivaci oceláře porazit. Draci do nového ročníku jdou s pokorou a po dvou bílých letech také v nových červených domácích dresech. A jako vždy opět budou chtít uspět. Navíc kromě dalšího titulu, které se nikdy neomrzí, má prezident jednoho z nejlépe fungujících klubů v Evropě i jiné sny, za kterými by mohla třinecká familia jít. Ten sen, který mám, tak to je, keby se nám podarilo od přípravky a dajme tomu do jaké čtvrtej triedy vychovať hráča, ktorý sa stane hviezdou NHL, minimálne tak, ako je Pasternák, akurát, že ten síce prešiel našou organizáciou, ale bol iba jeden rok u nás. Takisto aj David Krejčí bol u nás, takže áno, boli hráči, ktorí sa vedeli presadiť aj v Zámori a prešli, ale tí len prešli cez našu mládežnickú organizáciu, ale taký, ktorý sú od nás odmala, tak to by bol taký môj sen, aby sa z neho stala hviezda NHL. To je jeden sen, no a druhý sen, ktorý závisí tiež aj od toho trochu športového šťastia zase, tak to je, keby sa podarilo zvíťaziť aj v Champions League, ale to je skutočne veľmi ťažké, treba tam aj trochu šťastička, že pred tými pár rokmi sme prehrali v semifinále až na nájazdy a tento rok máme zase strašne ťažký žreb, ako my máme v podstate z dvoch najkvalitnejších tiež súťaží, máme superov, štyroch, hej, dohromady, dvoch Švédov a dva švajčiarske týmy, takže to nebude vôbec prechádzka rúžovým sadom a bude veľmi ťažké vôbec postúpiť jako do dalších bojů, takže pevně věřím, že to vyjde. Jsme na konci prvního zářijového sportovního zpravodajství. Jsme rádi s vámi a doufáme, že i vy sledujete reportáže, které pro vás připravujeme. Mějte pohodové dny.